As the leader of the dermocosmetic market, we are very happy to work with the pharmacies to modernize the dermocosmetic environment to answer the changing consumer needs. Our both brands, Vichy and La Roche-Posay, were founded in the French pharmacies to provide expert skincare products. Our main objective to be the partner in the development of the pharmacy channel. However, 81% of consumers search online, 88% of them purchase in store. To attract consumers and create an emotional link, we have to provide a memorable experience in the point of sale. In the pharmacies, it means advice, innovative services, and nice atmosphere. This is what a modern pharmacy can provide. Vzhled obchodu vnímá zákazník na první pohled. Design prodejny podle výzkumů může zvýšit prodej až o 25%. Retail je o detailu. A my jsme se při tvorbě řešení zaměřili na přehlednou kategorizaci, dobrou viditelnost značek i klíčových produktů, jasnou komunikaci se zákazníkem a v neposlední řadě na vymezení míst pro doplňkové služby, které zvyšují lojalitu zákazníka i nákupní košík. Odborná konzultace, testerbar a distribuce vzorků. Každý projekt se snažíme dělat na míru. To znamená, snažíme se ho přizpůsobit tak, aby plně vyhovoval požadavkům nejen našim, ale i lékárníka. Zajímá nás nejen lékárna, ale i prostředí, ve kterém se lékárna nachází. To znamená, jestli se nachází v obchodním centru nebo například v malém městě. Na finální výsledek pak mají vliv často malé drobnosti, rady a pomoci právě od lékárníka. Do nového prostoru Dermocentra jsme zakomponovali potřeby zákazníků, lékárny a také marketingovou komunikaci jednotlivých značek. Dobrý den, já vás tu všechny vítám na tyhle slavnostní události. Mám radost, že jsme posunuli, řekl bych, naši nejexkluzivnější lékárnu do 21. století. Chtěl bych poděkovat partnerovi L'Oréalu, že jsme byli schopni najít společnou cestu a že teď vidíme ten výsledek, který si myslím podle těch úsměvů asi vyhovuje oběma stranám, takže ať se daří společnému projektu. Jsou dva trendy v současném malobchodě. Jedním trendem je, že nakupujeme všechno online a snažíme se, aby zboží přišlo až nám domů. Druhým trendem je, že vyhledáváme personální služby. Šance lékáren je právě získat biznis v té druhé fázi, a to znamená v personálních službách. Co proto musí udělat? Lékárna by měla zkrátit fronty, které jsou za táremi, a vybudovat třeba malé dermocentrum. Znamená to, že zboží je pěkně srovnáno, že tam je dermoanalyzér, že je tam testerbar, že tam zákazník stráví delší dobu, to znamená nové zákazníky, znamená to zákazníky, které se tam budou vracet, a pragmaticky komerčně to znamená, že vydělá také na jednom nákupu daleko víc než dříve. Pokud s námi půjde do projektu Dermocenter, bude mít nastartovaný další růst lékárny. Nabízíme vám rozvoj vaší lékárny. Pojďte do toho s námi.